Takže ahoj, zrovna se nacházíme na výstavišti Holešovice. Je 30° vedro a já jsem se společně s IF ambasadory rozhodla, že se zúčastníme dnešního koloranu. A tohle jsou oni, tak pojďte si ho užít se mnou. Samozřejmě nesmí chybět ani pořádná odměna za takový výkon. Tímto bych chtěla poděkovat IF za všechny krásné i ne tak krásné momenty, které jsem s nima prožila. Mé dobrodružství stále pokračuje a co to vaše? Cestujte a užívejte s námi. Tak lidičky, dobrou chuť!